lidi, tak já vás vítám u dalšího díla u Geometry Dash a dneska si dáme od 1 do 3. Tak jdeme na to. Divný. Se mi nějak nezdá. Tu jedničku až od 1 do 3 mi to dal kamarád, ale já jsem to ještě nehrál. Co bude teď? Co to bude? Co? Ježišmarja! Co to má být, pane bože? A tady jsem už byl. Ty jo? Hustý. Jo, tady jsem umřel. Ne, tady ještě ne. Tady jsem umřel. Ty vado. Je, co to je? Šmara. Ne. Sakra. Se budu hrát takhle, jo. Tak jo. Bude to do 10 a pak jdu na dvojku, jo? Budete? Tak jo. Tady zase tady to. Proč to tady musí být? To, tady jsem minule umřel. Tady jsem ještě nebyl. Co to je? Co? To je těžký. Ty vado. A to. Tak, jdeme na druhý level. Tak. Co to je? To vypadá dobře. To jsme mohli dát na první pokus. No teda. Tak to jsem ještě nikdy nedělal. To je 1 nebo 2. Ahoj lidi! Jak se máte? Určitě dobře. Určitě se dívejte na mého bratra, doufám, že se vám jeho videa líbí a určitě se těšte na další video. To byla zase moje ségra. Jsi nešťastný? To se mi líbí. Jsi blbej. Sakra. Musíme nasadit. Sakra! Tak jo, dáme to do 5, jo? Pak jdeme na 3. To se mi líbí. To by mohly být všechny videa
Počkej, co to milu? No to je jedno prostě. Je to video, no. Jedeme! To je dobrá hudba. Sakra! No tak to si děláte srandu, ne? Tak to jdu na 3 už teda. Tak. Jsem skočil. Nějak nefunguje. Nějaká novinka, ne? No to je jedno. Je to hra. Prostě děláte srandu. Tady se jmenuje umřel. Tak toto video bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Mějte se. Tak čau.